Moje reakce byla lehce váhavá, protože jsem tady už jednou byl a mám pocit, že nebo nějak to mám tak, že jako tady člověk jednou je a to jako stačí, že se tady objevil, setkal se s panem Krausem a vlastně jsem si říkal, no a co, jako o čem teď, když se vlastně nic neděje. Takže byla nějaká váhava, ale pak jsem si to tady představil znovu a vlastně jsem si říkal, že rád se s někým setkám, protože teď to setkávání je vzácný, takže to využívám jako důvod k setkání se zajímavými lidmi. Jako tuším nějaký asi projekty, možná moje jako divadelní filmový, které už uplynuly. A zřejmě asi nějaký trávení teď toho času, jak kdo ho tráví, jak ho tráví mě. No mě jako, já některé věci trochu tuším, protože spolu hrajeme v divadle, ale mě samozřejmě zajímá nějaký jako ten obyčejný prostě pan Kraus, no, jako přesně, já nevím, jako jak si vaří, v čem rád chodí doma, vidět ho jako pracovat na zahradě, nebo já nevím, jestli pracuje na zahradě, nějaký jako ten obyčejný člověk, prostě pan Kraus, tak mě zajímá. Je to rozhodně lepší teď, když už tady takhle jsem a třeba mluvím s vámi a jsem tady obklopen lidmi, ale třeba cesta jsem byla vlastně velmi, jsem byl nervózní a vlastně mi to trvalo několik, možná konce třeba 2 hodiny předtím, než jsem sem odjel, tak byla nějaká celkem velká nervozita. Děkuju.